It's a rich man world. No, tak to je ABBA. Shut up, jo, jak už jsem jednou říkal. Excellent, excellent export article. Já mám mobilní telefon, který mě věnovali moji přátelé, jmenuje se Alligator. Jo, Alligator, a ten má takové červené stop tlačítko. No a já tento mobilní telefon používám pouze tehdy, když jedu na běžky. Ještě z bytu vyhazují 4 měsíce před volbama, tak se chováš jako Takže my jsme se dohodli, že si dáme to pivo. Jardo, dám si taky pivečko, jo? Protože... Já mám tady slivovičko. Je to mě přežravec, ještě a já tady mám slivovici od Olde Lichtenberga, bílé víno od někoho. To je moje. A s váma... No tak dobře. Na zdraví. Samopal. Na tom samopalu je vypálený nápis na novináře, takže můžete se začít postupně stahovat. Věčené sestavy a moje obvyklá otázka, zda se tady smí kouřit, bude patrně zodpovězená negativně. No tak prezident velí hradní stráži, která má několik set příslušníků. Nebudu zalejvá pozornáš též. Mám gumáky, mám to přišla to vrát. No, jestli ty máš gumáky, tak to přišla. Ale já ještě chci pár lopat hodit. Politici pravicoví nebo levicoví v obou těchto stranách jsou ti naducení fapaláši, kterým je třeba rozflákat držku, jo, a vymést je z politiky a vymést je z parlamentu. Dejte pokoj, pane Zemane. Štěstí jsem se zachránil. Děkuji všem, kdo mě nepomohli. Padl jako Fidel Castro, viděli jste to video, jak takhle jde, no. Takhle spadne, jo. No ale na rozdíl ode mě, on se položil. A bude to zase zraněn s panem Železným, tam do kamery. Tady... A kde máme pana Železného? Ten je tam ve vašem uchu, když máme kameru. No v mém uchu zatím není nikdo, jo. Takže pane řediteli, kde máme popelníček? Už jsem pro něj poslal. No, tak teplotu jsem si sám už 15 let neměřil, takže předpokládám, že je stále stejná a normální. Protože jsem považoval za nutné nejdříve se sejít s vládou a vyjasnit si základní kontury zahraniční politiky, protože je nesmysl, abychom zde měli 2 nebo 3. Právě dnes máte jednu prioritu. Jste prvním krajem, kde při vchodu do krajského úřadu jsem ztratil voltu. Vážený pane předsedo vlády, milý Petře, dovolte mi, abych vám ze srdce blahopřál k vašemu jmenování premiérem. Co byste mě dali něco napít, aspoň pivo? Zde zdrobili žurnalisty. Na žurnalistickou sličku mnoho, vláda i krkvy dírovat. Já a tuším, že tam odmítl chodit i Andrej Babiš. Takže za chvíli tam bude mít jenom druhou ligu a to je pro takového moderátora dost velké ponížení. Slimáček by nepřišel ke své kapustičce. Řekni mi, že jsem dobrý. Děkuji, pane prezidente, já se velice rád k vám za malý okamžik připojím. Pouze bych chtěl v tuto chvíli jasně říci, že krizi nevytvořila rezignace předsedy vlády. Já myslím, že je to zřejmé i z hlediska veřejnosti. Opice a Miloš Zeman jsou ve stejné kosmické lodi vypuštěni do kosmu. Oba dva dostanou před startem obálky. Když se ocitnou na oběžné dráze, první obálku otevírá opice. Tam je napsáno pohni pákou A z polohy X do polohy Y a 10 dalších obdobných instrukcí.
opice všechny tyto instrukce provede. Druhou obálku otevírá Zeman. Tam je napsáno, dej opici nažrat a na nic nesahej. Si ostatně v Blesku přečet, že nemám pít ani kolu. Pane Bože, na mě jsou tak zlí, paní moderátorko. Zakázali mě pití, včetně vína. Vážení spoluobčané, přiznávám, že jsem se mýlil. Děkuji vám za vaši pozornost. No, bylo to kolik? Mě, paní Vero, zapomněli zakázat, upravují se elektronické cigarety. Dovolte mi tedy, abych si jednu bafnul. Tak děkuji. 8-year-old hard-drinking, chain-smoking head of state makes no secret of his boozing. In the past, he has extolled the virtues of alcohol. Zahnat soupeře do defenzivy nedostatkem drogy, protože to je jeho jediná šance, jak prohrát málo a nikoli hodně. Když se několik trpaslíků, vznikne velký trpaslík, ale nikdy nevznikne obr. Chtěli se zbavit jakéhokoliv politika, prezidenta nevyjímaje, je k tomu jediná demokratická cesta. A to jsou svobodné volby. A pak existuje nedemokratická cesta a ta se jmenuje Kalašnikov. Vzali mě cigarety, zakázali mě létání a teď přišli s tím, že ani tu kolu bych neměl pít. European Dream does not include the stake in the center of European Commission, which looks like a bubble bum and tastes like a bubble bum. It was very nice to meet you again, and please check your diary and do not forget October. Yes. All the best and good luck. Věčen, že inteligence českých novinářů je někdy na úrovni Blbouna Nejapného, což byl tvor žijící na Madagaskaru, ale byl právě vyhuben. České novináře se zatím vyhubit nepodařilo. Milí moji, je čas se rozloučit. A jak jinak než slovy básníka. A kdybychom se víckrát neviděli, bylo to krásné a bylo toho dost. S Bohem a šáteček.